Ceny u E.ONu dál klesají, protože zlevňovat je fér. Od října znovu snižujeme ceny a plyn tak letos celkem zlevníme až o 25%. Zákazníci, kteří topí plynem, ušetří i 4 000 korun ročně. A s našimi fixovanými tarify plynu a elektřiny můžete ušetřit ještě víc. Tak využijte nízkých cen u E.ONu i vy. E.ON. S dobrou energií dokážete víc.